Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanál Absolute Card Collector a vítejte u rozbalovačky nových Upper Deck Synergy 2022-2023. Ux vypadá takhle krásně a designově Synergy se mi vždycky líbí, ale tenhle ročník vypadá parádně. Cenově a obsahově si myslím, že je to slabší, ale uvidíme, třeba nás to překvapí. Tady máme jeden box s číslem 9000 na konci a druhý box je do červnového goldbreaku, ten má na konci 89,86, ten dáme teda bokem a mrkneme se tady na jeden box Synergy. Takže tam je 8 balíčků, uvidíme, jestli schovávají něco zajímavého. Dneska první roky tady Bobby Brink a mně se moc líbí tady ten design toho obličeje, jak kdyby ta fotka znovu v tom výřezu kulatého, myslím si, že to je povedené. A Lucas Reichel, Light Up the Night do 699, jsou pěkně udělané, ten hráčky vystouplý a tady to vypadá. No, 2030, takový insert z budoucnosti a na tom Spencer Knight, je Reichel a Knight. V druhém balíčku jsme podívali, tohle není Bounty, opět jsou Red a Red Bounty, je Alex Ovečkin a ta je právě Red Bounty a tady pěkný insert Cracked Up do 249 Josh Norris v modrém provedení. A insert Synergistic Duos 265-699, jsou tenhle ročník jsou na výšku, oni byli poprvé na šířku, ty se mi líbí více a celkově se mi ten nápad s těma Synergistic líbí. Pak máme tady opět Samuel Fajimo na základní ruky Light Up the Night do 99, paralelní varianta 59 z 99 Jack Hughes. A tady máme Cole Caulfielda. A to je teda varianta Green do 99. Tak, Clayton Keller na red variantě, Red Bounty. Tak, tady Cranked Up do 699, to musela ne. Krásná karta, ještě v té zelené barvě. A Rocky Journey Home, Matty Beniers, to 699, tyhle karty mám rád. Je to fajn nápad. Legends, Mike Gardner za Rangers. Light Up the Night, 699. Tage Thompson a máme pěkný insert Thrill Rides a na tom Leon Draisaitl. Druhá nováčka LA a to je Jordan Spence. Bounty a tady už jsem odhalil podpis a je to Michael Isimont do 99 Light Up the Night, tak to je těžko říct, třeba se z něj něco vyklube, ale teďka to tak nevypadá. Takže sice podpis je v Synergy, ale takovýhle, to si myslím, že bude hit našeho boxu. A Thrill Rides, Sidney Crosby. Až tady tenhle borec, Michael Isimon, bude hrát spolu teďka vlastně s Villardym a FLM ve Winnipegu. Si dám ještě, fakt opravdu, moc o něm nevím. Tak. Tady Adam Raška, Light Up the Night do 899 a Jason Robertson, Stars, Star of the Show, tak ty vypadají parádně. Moc pěkné inzerty. Trevor Zegras, to se člověk vždycky nejdřív raduje, že má Zegrase a pak mu dojde, že už je to 22-23.
A další cracked up, červená red do 399, opět Lucas Reichel, na to máme štěstí a to je krásná synergistic duos do 249, Bobby Hull a Patrick Kane. Tak to byly synergy. Mě napište do komentáře, co na ně říkáte, já jsem malinko zklamaný, nicméně karty krásné. No jak samozřejmě nezapomínám na soutěž, to ještě běží furt stále. No, máte možnost, když tohle video vyjde prvního, tak furt spadá do červnové soutěže, čekali jsme na synergy, dorazili v pátek posledního a video se stříhám přes noc. Každopádně stačí odpověď na otázku, která se za chvíli zobrazí na obrazovce a být odběratelem našeho kanálu a získáváte jeden hlas do losování o tenhle box. A pokud odpovíte na všechna videa v květnu a červnu, získáváte hlasu podle toho, na kolik videí odpovíte, takže pokud okomentujete 10 videí s otázkou, máte 10 hlasů a větší šanci box získat. V červenci potom vybereme vítěze. A také nezapomeňte na soutěž o tohle krásného zohornu, která tady běží do 22.7. Je to desítkový podpis z nových UPG Platinum Radima Zohorny a podmínky najdete na našem webu i na mých sociálních sítích i přímo na YouTube najdete video k téhle soutěži. Tak jo, já se na vás budu těšit u Goalbreaku, mějte se fajn, ahoj.